Thank you.
Thank you.
běž. Zatratil jsem se metrů starších křižáků. Vítězem se stal Jiří Vandrovec, třetí základní škola Sokolov. A Jirka Vandrovec na první stupínek. Tam může vystoupit pouze olympijští vítězové. Místo druhé obsadil Ondřej Kotečný, i on je ze třetí základní školy ze Sokolova. Sokolov zatím slaví velké úspěchy na 9. ročníku běhu s Molínským kopcem. A místo třetí obsazuje domácí Vítěz, který žákem vyběroval sportovní třídu třetí základní školy z Sokolova. Takže první dílčí úspěch této třídy, která zahájila svou činnost teprve v září letošního školního roku. I ona přebírá již tradiční originální cenu. Místo druhé obsadí Alice Webrová, třetí základní škola Sokolov. A na bronzový stupínek vystoupí Andrea Marciová, třetí základní škola Sokolov. Takže vynikající výsledky třetí základní školy ze Sokolova. Takže dívenky, děkujeme a na dalším závodě třeba za 14 dní Horní Slavkovi nad Slanou. Tereza Přibáňová místo druhé obsadila Kateřina Kalousková, třetí základní škola Sokolov. Kateřina je ročník 88, takže bude moc běžet i příštím roce. A na místě třetím skončila Michaela Findriková a cesta Karlovy Vary. Takže blahopřejeme nejlepším dívkám, mladším žákyním k dnešnímu vítězství. Za všechny sportovní
kde je, dělej. Já je koupím za 5 000, kde je to? Výborně, ne, já chci ho přeběhnout, výborně.